Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze 13. dubna 2020. Nejprve vás seznámím s obsahem koncepce, strategie a taktika globálního prediktora ve vztahu k Rusku. Potom Trumpův výnos opravňující využívat zdroje na měsíci, uvalení kontribuce ze strany SŠA, tedy USA, na Čínu za koronavirus. Další téma, snížení těžby ropy ruském, situace s OPEC. Potom pomoc občanům v Rusku v souvislosti s koronakrizí. A nakonec, tak jako vždycky, znalosti a jejich šíření jako jediný způsob k odvrácení války. Já vám přeji příjemný poslech a za chvíli už nás přivítá komentátor i Valerij Viktorovič. A už je to tady. Dobrý den, Valerij Viktoroviči. Dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 13. dubna 2020. V první otázce vás, Valerii Viktoroviči, prosí vysvětlit následující. Tvrdili jste, že si globalisté bez Rusů neporadí a proto musí podporovat Putina, nechtějí-li sami zemřít. A teď zase tvrdíte, že chtějí všechny Rusy zlikvidovat biologickými zbraněmi na šesté prioritě. A jak potom plánují zastavit rozšíření nějakého toho antraxu? Nebo z bezvýchodnosti hodlají riskovat i své vlastní životy? To tedy asi přišel ten čas, kdy oni zdechnou a my půjdeme do ráje? Tak to neslavně chcípnout od antraxu se nikomu nechce, když už odejít, tak s muzikou. Valerij se směje. Na čem se v podstatě tato otázka zakládá? Že Pjakin všechny popletl, napřed tvrdí jedno, potom zase něco jiného. Jak je potom možné skloubit to všechno dohromady? Všechno je to součástí jednotného uceleného obrázku, pokud se vyznáte v procesech řízení. Určitě si pamatujete ten antrax, kdybych na něj zapomněl. Takže v čem spočívá podstata toho všeho? V řízení jsou vždy přítomné tři věci. Je to koncepce, nějaký záměr, potom strategie, tedy široký záběr kroků podnikaných pro dosažení záměru a nakonec taktika. To jsou kroky podnikané na nižší úrovni, které jsou vysokofrekvenční a slouží k naplnění strategie. Když se podíváme, řekněme, na velkou vlasteneckou válku, tak uvidíme, že třetí říše měla strategii vybudovat Evropskou unii a zlikvidovat SSSR. V rámci toho byla uplatňována strategie spočívající v tom, že napřed budou sjednoceny zdroje západní Evropy se snahou přičlenit k nim i zdroje z jiných regionů světa a potom se touto sjednocenou silou zaútočí na Sovětský svaz, lomeno Rusko, které bude zničeno. Ale vedení bojových akcí se přece na různých frontách liší. Vedení bojových akcí v Kavkazských horách, na ukrajinských stepích, v běloruských lesích se všude zákonitě musí lišit, což potom určuje taktiku vedení bojových akcí. Strategií byla likvidace Ruska, Sovětského svazu, ale v každém konkrétním regionu byla kvůli terénu uplatňována pro dosažení této strategie odlišná taktika. A tato taktika se navíc odvíjela i od toho, jak velký odpor kladla sovětská vojska, Rudá armáda, tomu vpádu. Takže například Brestská pevnost, která se pro německé vojsko proměnila v nezdolatelnou překážku, způsobila, že se změnila celá taktika. Mohli tu Brestskou pevnost obejít, což také udělali, ale přesto tam byli nuceni vyčlenit určité síly,
celá divize tam byla vázána, což potom vedlo ke zcela jiným operativním krokům pro dosažení cílů na této konkrétní frontě. Chyběla jim přece celá divize, která navíc měla určité ztráty, musela být zásobována municí a nebylo možné ji využít v operativním rozložení sil vedení útoku. To všechno se tedy muselo změnit. To znamená, že každá jednotlivá prohra na nějakém úseku vedla ke změně aktuální taktiky, což mělo svůj vliv na dosažení strategických plánů. A jaký to všechno mělo celkový důsledek? Hitler počítal s tím, že válku skončí do listopadových svátků a s vítěznou vojenskou přehlídkou se projde po moskevském Rudém náměstí. Tomu nevyšlo. A proto se také strategie z roku 1941 lišila od strategie roku 1942, strategické plány vedení bojových akcí, a to všechno se také lišilo v roce 1943, 1944 a tak dále, v závislosti na tom, jak dopadala situace na frontách. A tohle si přece musíte nevyhnutelně uvědomovat, když mluvíme o akcích ve větším měřítku. Namítají jednou prý Rusko strašně potřebují a po druhé jsou připraveni ho zničit. Pojďme se tedy podle vzoru vedení bojových akcí na příkladu šesté priority, na příkladu velké vlastenecké války, podívat na současné události. Ten silný manévr s koronavirem je ve vztahu k přestavbě světa jedním z prvků tohoto procesu řízení. A jak to fungovalo celá staletí? Ale napřed se ještě trochu vrátíme k definici. Takže koncepce, to je pojetí způsobu života. A takové koncepce pojetí způsobu života jsou na planetě Zemi dvě. Jedna je vyjádřena v Bibli: a budeš panovat nad mnohými národy a oni nad tebou panovat nebudou. A tou druhou je ruský princip, kde všechny národy mohou žít jako jedna bratrská a šťastná rodina, kde nikdo s nikým nebojuje a všichni se rozvíjejí. A znovu opakuji, že v dějinách Ruska nezmizel ani jeden národ a ty, které dříve neměly své písemnictví, ho získali a všechny se zachovaly a tam, kam přišli se starozákonní koncepcí, například do Severní Ameriky, kde je těch 100 milionů indiánů, kteří žili na území současných USA, dobří lidé s přívětivými tvářemi obdarovali indiány přikrývkami nakaženými neštovicemi a dalšími nemocemi. Opíjeli ty lidi ohnivou vodou, zabíjeli ve velkém jejich bizony a připravovali je tak o potravu, nebo rovnou zabíjeli jejich ženy a děti, aby je připravili o budoucnost, a tímto způsobem se zmocnili celého státu. A co světový koloniální systém, na čem ten je založen? A budeš panovat nad mnohými národy a oni nad tebou panovat nebudou. A co světový obchod s otroky, na čem ten byl založen? A budeš panovat nad mnohými národy a oni nad tebou panovat nebudou. A v tomto ohledu světová západní civilizace, postavená na tomto základu, vždy viděla v Rusku svého nepřítele a vždy se ho snažila zničit. Jakže to řekl Gasudár, i polovci nás sužovali i pečeněhové a my to přežili, přežijeme i tuto nákazu. Co zbylo z polovců? Ruské příjmení polovcev. A zlikvidovali jsme ten národ? Ne. Jen ta kultura zaměřená na likvidaci a zotročení jiných vymizela. A polovci se stali součástí ruského národa, stejně jako pečeněhové. Takže vybudovat svět podle určité koncepce znamená zrealizovat pojetí způsobu života, jak budou vypadat vzájemné vztahy mezi státy a národy na planetě Zemi. Strategie spočívá v tom, aby ve světě taková přestavba proběhla.
byly zorganizovány takové mezistátní aliance, fungování států bylo zorganizováno tak, aby tyto státy fungovaly v rámci nastavené koncepce. A taktikou jsou určité metody dosahování této koncepce v jednotlivém konkrétním státu. Sovětský svaz se tak snažil začlenit, tedy přesněji partajní sovětská nomenklatura se tak snažila začlenit do světové elity, že svůj stát zaprodala se vším všudy, prostě se vším všudy. A dostala za to něco ta partajní sovětská nomenklatura, nedostala vůbec nic. Získali jen tu výsadu stát se otroky bílých sáhybů, kteří je do svých spořádaných domů nepouštějí ani na práh. Máš přece ty své peníze, ne? Jenže to nemusí trvat dlouho. Vy jste svůj stát začlenili do tohoto světového řádu, takže ekonomika vašeho státu je teď určována vnějšími politickými a ekonomickými institucemi a politika státu je v mnohém na těchto institucích závislá, takže jsou z vás úplné nuly. A pokud tu byl Jelcin, tak jsme také byli absolutní kryptokolonií. A potom ještě proběhl pokus vrátit všechno do svatých devadesátek, když byl prezidentem Medvěděv. Koncepce pojetí způsobu života globálního prediktora předurčuje to, že na planetě Zemi, to tedy platilo dříve, protože už proběhla úprava směrem ke snížení tohoto počtu, dříve se jednalo o politiku zlaté miliardy, nyní už se mluví o 500 milionech. Takže ta politika zlaté miliardy měla vypadat tak, že 1 miliarda, ta zlatá, to budou pánové, další miliardu měl tvořit pomocný personál, sluhové, a další miliarda lidí měla v podobě lidských stád kočovat místy, kde dříve byla civilizace a svou biologickou činností na úrovni obyčejných zvířat obnovovat ekologii na planetě Zemi. Nyní s rozvojem technologií ten počet z té miliardy prudce poklesl. A začalo se uvažovat o tom, že pánů bude 500 milionů, obslužného personálu také 500 milionů, nebo dokonce i méně. Máme tu přece robotizaci, všude je zaváděn umělý intelekt a po těch místech, která ta miliarda zamoří, ať kočují nomádi putující po planetě Zemi z jednoho státu do druhého a znovu tam obnovují ekologii. Takže světová elita má v ruce takový trumf, že podle jejího mínění je na planetě Zemi příliš mnoho obyvatel. Máme tu také jednu královnu, kterou všichni tak obdivují, alespoň jedna královna ve světě přece být musí, a to je britská královna Alžběta. Ona je tak vznešená a britská monarchie, to je zázrak, to je pro nás vzor a tak dále. To je u nás písnička mnohých liberastů a dokonce i mnohých patriastů, obdivujících britskou korunu. Vidí v tom jakýsi příklad hodný následování. A ta královna má manžela, prince Filipa, vévodu z Edinburgu, který stál v letech 1981 až 1996 v čele fondu na ochranu přírody. Tak ten v roce 1988 řekl, a zaznamenala to světová média, konkrétně DPA, v srpnu roku 1988 řekl, v případě reinkarnace s ním o tom, že se na tento svět vrátím jako smrtelný virus, abych vnesl alespoň nějaký vklad do vyřešení problému přelidnění, aby přebyteční lidé vymřeli. Oni sní o snížení počtu všeho obyvatelstva. A jak se to dotýká Ruska? Proč ho jednou potřebují a po druhé zase ne? Jakoby nepotřebují. Ta věc se má tak, že když sovětská partajní nomenklatura zaprodala svůj stát se vším všudy,
A zde velmi rádi argumentují, vy lidé nemůžete nic vyčítat elitě, která zradila SSSR, protože vy sami jste ho zradili úplně stejně. Podle nich je tedy generál, co zradí svou armádu, která je v důsledku toho zničena, stejně odpovědný jako ti vojáci, kteří zemřeli na bojišti v boji s nepřítelem. Jsou to stejní zrádci, to je velice zajímavé pojetí. Když u nás lidé viděli, že řídící aparát stát zradil, začali si sami formovat paralelní systém oběhu zboží a řízení, tedy stínovou ekonomiku a to, co se začalo nazývat kriminálním světem. Ten kriminální svět byl různorodý, nicméně společnou sjednocující roli v ekonomice státu hrál. A to z jednoho jednoduchého důvodu. Ten zločinecký svět nemohl doufat ve svou budoucnost v zahraničí, takže prostě neměl jinou volbu. Muselo tu něco fungovat, aby měli čemu v uvozovkách poskytovat ochranu. Kdybychom totiž prodali všechny stroje na západ, sami bychom se pro něj stali nepotřebnými a nezbylo by nám než zdechnout. Mezi lidmi tedy vzniklo hnutí na obnovu státu. Jakýkoliv národ za jakékoliv katastrofy obnovuje stát, jehož úroveň byla dosažena a zafixována v jeho kultuře. A tu nejvyšší úroveň samoorganizace při obnově státu má jen ruský národ. Takže když se okolo ruského národa sdružují další národy a stávají se ruskými, získávají tím šanci zachránit se. Všechny ostatní, jak to bylo, multikulturalismus, tavící kotel, ve kterém neexistují žádné národy a celá kultura je zprůměrována. A zprůměrována je natolik, že tam už dokonce nemají ani tátu a mámu. Kolik už jich tam mají? Už asi 68 různých pohlaví, přestože Bůh stvořil pouze muže a ženu. A oni už těch genderů mají 68, takže jich sice mají 68, ale koronavirus tam postihuje pouze muže a ženy. Jiná možnost totiž není. Ještě jsou tu děti, ale ty jsou také buď mužského nebo ženského pohlaví. Takže když ruský lid začal s obnovou svého státu, bylo nadnárodní řízení nuceno změnit svou taktiku zotročení a likvidace Ruska s jeho přeměnou v pouhý surovinový příběšek bez obyvatelstva. Strategie tedy zůstala stejná, Rusko musí být zlikvidováno, jeho obyvatelstvo musí být zlikvidováno, ale taktika se změnila. Oni narazili na to, že se celé Rusko změnilo v takovou brestskou pevnost, ale zatímco brestskou pevnost mohli obejít, tak pokud by obešli Rusko, stal by se z něj opět suverénní stát. To znamená, že ty likvidační procesy musely být v Rusku spuštěny znovu, tedy procesy podobné těm, které vedly ke zhroucení SSSR, aby elita vyčerpala zdrojovou stabilitu státu a opět ho zaprodala. Odsud mimochodem také pramení to vnucování společné odpovědnosti za zradu, jak té elity, která stát řídila, tak i zámečníka nebo instalatéra nebo soustružníka stojícího u stroje. Změna této taktiky vedla k tomu, že začalo být nemožné v rámci vzájemně podmíněných programů realizovat další akce rozběhnuté ve světě. Způsobilo to řetězovou reakci. I když ta věc se má tak, že Rusko nebyl jediný problém, který globálnímu prediktorovi vzniknul s ohledem na budování nového světa, na realizaci jeho záměru. Jejich strategie přeformátování arabského světa se zadrhla ve svém klíčovém článku ve vytvoření centra koncentrace řízení z Íránu. Írán si nedokázal poradit s Irákem, takže ho byla nucena převálcovat mezinárodní koalice,
což už vyvolalo určité zdržení. A k takovýmto selháním došlo u globálního prediktora vícekrát. A toho vždy nutilo měnit taktiku dosahování svého cíle, realizace své strategie. A když se to všechno nahromadilo, tak to nakonec vedlo k situaci, kdy se ukázalo, že bez Ruska se to všechno sesype jako kostky domina. To na Rusku teď závisí, nakolik efektivně bude realizován plán vytvoření evropského islámského chalífátu. Na Rusku teď závisí fungování světové ekonomiky. Rusko nebylo zlikvidováno, takže se v této věci momentálně nedá pohnout dál. A dokud nebude v Rusku zlikvidován národní stát, není možné se pohnout dál. A dokud se nemohou pohnout dál, je nutné s oporou na Rusko držet situaci ve světě ve svých rukou. To proto si bez Ruska teď nedokážou poradit. To ale přece vůbec neznamená, že se globalisté proměnili v přátele Ruska. Opakuji, oni potřebují vyčerpat zdroje Ruska, aby dosáhli svého zájmu, kterým je likvidace Ruska. Aby Rusko tahalo pro svého páníčka jako ta opice horké kaštany z ohně, dokud v tom ohni nakonec samo neschoří. A jaký je rozdíl v té nenávisti k Rusku? Mnozí si už asi povšimli, a to odečítám ze zpětné reakce, že někdy říkám, že když Západ nenávidí Rusko, tak ho jednoduše nenávidí, smrtelně nenávidí. A když mluvím o podpindosnících, tak mluvím o zvířecí nenávisti k Rusku. O zvířecí nenávisti. Ten rozdíl spočívá v tom, že Západ nenávidí Rusko racionálně, neboť Rusko neodpovídá jeho koncepci, západní koncepci globalizace, té starozákonní, založené na principu a budeš panovat nad mnohými národy a oni nad tebou panovat nebudou. Takže Západ chápe, že někdy musí v něčem ustoupit, že občas je zapotřebí nechat Rusko vydechnout. A to z jednoho jednoduchého důvodu, že pokud to v daném okamžiku neudělají, tak si podřežou větev, na které sami sedí, na které se všechno drží a všechno se posype. No a žádná náhradní planeta k dispozici není. Zatímco podpindosníci cítí k Rusku zvířecí nenávist a nechápou důsledky svých činů. Jen slouží svému páníčkovi a vůbec si nedokážou domyslet, co a jak může dopadnout. Podpindosníci jsou v podstatě, psychologicky jsou to v podstatě členové kulackých band. Ve 30. letech jsme tu měli kulacké bandy, ale v těch bandách bylo samotných kulaků pomálu. Kdo tedy tvořil základ těchto kulackých band? Kdo projevoval nejsveřepější odpor sovětské moci? Holé zadky, nuzáci, kteří dostávali zbytky z panského stolu a ve svém pánovi v kulakovi viděli svého pána, za kterého umírali, za kterého zuřivě bojovali a umírali za něj. Vůbec se nezamýšleli nad tím, že moc státu je daleko silnější než síla jejich kulaka a sloužili mu ze všech sil. Projevovali surovost, cokoliv, jen aby se mu zalíbili, umírali pro něj. Všichni podpindosníci v Rusku jsou na tom stejně, jako členové těch kulackých bank, nenávidí Rusko iracionálně, pro ně je nejdůležitější zavděčit se svému páníčkovi. Přitom si neuvědomují důsledky, nedokážou manévrovat, když je to zapotřebí, a proto se svému páníčkovi stávají přítěží. Je to něco jako vzteklý pes.
Někdy pro vás jeho chování je výhodné, ale v určitém okamžiku se stane nevýhodným. Tak moc se vám chce zavděčit, že trhá všechny, které právě teď potřebujete a narušuje tím všechny procesy. Proto musí být zastřelen. To proto má rasionská elita problémy na západě. Stávají se nepotřebnými, protože jsou svou iracionální nenávistí k Rusku v těchto nových podmínkách nepotřební. Teď je zapotřebí vychovávat nové, neboť Rusko se teď stalo brestskou pevností a je nutné přejít na jinou etapu a znovu ho začít likvidovat prostřednictvím vytvoření SSR 2.0. Jenže oni to nechápou, proto je třeba je likvidovat a tak je páníček odstřeluje, jejich vlastní páníček. Oni už nepotřebují ani vlastní americkou státní elitu a kolik se jich už v Londýně oběsilo? Peníze jim zabavují a oni se tam stejně pořád utíkají, protože jejich nenávist k Rusku je iracionální. Stejně jako je iracionální láska k jejich páníčkovi, kvůli kterému chcípají. To je hold to, co je činí šťastnými, být potřební páníčkovi. Oni je nepustili. No, kdo by je pustil k jednomu stolu s reálnými pány světa, je, kteří jsou jen služebními psy. Jsou takový bojoví psy, které speciálně vychovávají, aby se potom pro pánovu potěchu prali v ringu, vzájemně se rvali na kusy. To je podstata veškeré rasionské elity podpindosníků. Oni nechápou důsledky a ty jsou kolosální. Kdyby teď bylo Rusko vyloučeno ze světových procesů, tak se zhroutí celý světový řád. Všechno se to sesype. Globalistům nikde nic pořádně nevyšlo. Víceméně mají připraveno jen jedno centrum koncentrace řízení Čínu. Írán je jako centrum koncentrace řízení absolutně nepřipravený, i když tedy Rusko s využitím objektivních okolností pro dosažení svých subjektivních cílů v mnohém v poslední době napomohlo, aby Írán udělal důležitý krok k tomu, stát se centrem koncentrace řízení alespoň v arabském světě, protože zatím nemůže být ani řeči o ničem víc. Takže ta podstata spočívá v následujícím. Budou-li mít globalisté možnost prudce snížit počet obyvatel Ruska, výslovně ruského obyvatelstva, které je nositelem matrice státu, tak ty zbylé zdroje, a co to znamená prudce snížit? Pamatujete, jak jsem mluvil o 100 milionech ze 140 milionového obyvatelstva Ruska? 100 milionů! Aby těch zbylých 40 milionů z posledních sil splnilo úkol stabilizace světových procesů. Nedostatek obyvatelstva, který by v Rusku vznikl, neboť je přece třeba těžit suroviny, pracovat ve špinavých provozech, a pokud by ještě lidé umírali na antrax, tak ten nedostatek obyvatelstva, aby průběžně neustále vymíralo, ale nepřerušila se těžba surovin, bude kompenzován z jiných zdrojů lidské síly, například černochy z Afriky. Ti se tak dostanou do klimatických podmínek, které jim budou cizí, takže už tím budou oslabeni, protože jejich fyziologie je přizpůsobená jinému podnebí. A tak se dá očekávat, že budou umírat systematicky díky znečištění přírodního prostředí, nějakými ekologii znečišťujícími látkami nebo kvůli nemocem, včetně antraxu. Vždyť co na tom? Lidí je mnoho a je třeba je zužitkovat a zároveň se jich tak zbavovat. Pořád jich je 7 miliard a pánů má být 500 milionů a dejme tomu ještě 500 milionů obslužného personálu. A sami pánové? No ti budou samozřejmě žít v ekologicky čistých regionech a na toto území vůbec nebudou vstupovat. Odtud se jim budou jen dodávat suroviny pro jejich život, nic víc. V tom je podstata toho manévru. Oni sice potřebují Rusko, ale ne silné Rusko, ne suverénní Rusko. A když tohle všechno nepotřebují,
Tak je možné část obyvatelstva díky použití biologických zbraní zlikvidovat a potom ho fyzicky nahradit jiným obyvatelstvem. A tím pádem je možné dosáhnout té strategie likvidace Ruska a strategie vytvoření tavícího kotle místo ruského světa, kde zůstávají zachovány všechny národy a všechny kultury. Takže zde žádný rozpor není. Strategicky je Rusko určené k likvidaci a takticky se využívají různé postupy, kdy je nutné vyčkat a kdy je možné použít biologické zbraně a nahradit obyvatelstvo jiným, dovezeným. Takže všechno absolutně do všeho zapadá, do toho, o čem mluvím, nic zamotaného v tom není. Je jen třeba rozlišovat, kde jde o jakou taktiku, co je strategií, rozlišovat různé koncepce řízení, různé strategie řízení a různé taktiky řízení. Když tohle všechno pochopíte, tak vše zapadne na svá místa. Doufám, že jsem to popsal srozumitelně, tu situaci. Další otázka. Valerii Viktoroviči, okomentujte prosím ten Trumpův výnos opravňující USA využívat zdroje na měsíci. Ve výnosu se říká, že USA neuznávají smlouvu o činnosti státu při využívání měsíce a jiných těles, podle které má na výzkum naší oběžnice právo celé lidstvo. No on nejen podepsal ten výnos o měsíci, ještě se tam v USA mluví o uvalení kontribuce na Čínu za koronavirus. Vypadá to, jako by se jednalo o absurdní rozhodnutí, za kterým se však kryje velice, nebo za kterými se však kryje velice závažná politická spočívající v následujícím. Už nejednou jsem mluvil o tom, že ten koronavirus je objektivně existující jev, ale to divadlo, které se okolo něj rozehrává, ta samoizolace, karanténa a tak dále, je zaměřeno na přeformátování světového řádu na planetě Zemi. To znamená přeformátovat státy, mezistátní vztahy, mezistátní aliance a učinit tak další krok ke globalizaci. To bylo v podstatě podmíněno tím, že globalisté viděli, jak takové epidemie silně mění řád světa. Takže se zamysleli nad tím, jak by takovou epidemii mohli řízeně využít. A co kdyby v naší zemi zcela informační společnosti vytvořili iluzi toho, že svět zasáhla nějaká silná epidemie? A tak takovou iluzi vytvořili. Jenže otázka, že všechny státy musí být přeformátovány, získala i jiné pozadí. Když někdo spouští proces řízení, tak vždy musí počítat s tím, že se objekt řízení může začít chovat poněkud jinak, než jak předpokládal. A v první řadě to platí pro složité sociální supersystémy. Problém je v tom, že když se spouští přeformátování světa, tak se jedná především o přeformátování Pax Americana, světa podle Ameriky, světa, ve kterém byli hlavním četníkem USA. To americká státní elita realizovala nadnárodní řízení mnohými státy a národy. Díky tomu mohli parazitovat, bylo to jejich živobytí. Takže přestavba založená na jiných principech jim nemůže vyhovovat, a tak se jí samozřejmě brání a brání se jí s využitím svých zdrojů, které mají v různých zemích a státech. Takže globální prediktor, který spustil tento manévr s využitím světové pandemie koronaviru, aby si tak přenastavil všechny své řídící procesy ve světě, musí manévrovat, měnit svou taktiku v závislosti na tom, že mnohé subjekty svou vnější politikou zasahují do oblasti globální politiky. Americká státní elita s využitím svých segmentů podpindosníků po celém světě bojuje o zachování Pax Americana a v souladu s tím byl v Rusku opět aktivován scénář státního převratu. Připomenu, že ten státní převrat byl odvrácen doslova v posledních dnech, když byla odvolána Medvěděvova vláda.
aby Medvěděvova vláda uřídila ten státní převrat, vstoupil do státní služby Vološin Alexandr Staljevič, protože Medvěděv je z hlediska řízení neschopný a Alexandr Staljevič je zarytý podpindostník, který je pro USA schopen obětovat vlastní matku. Nemluvě o tom, že je ochoten pro zájmy USA i sám zdechnout. Pro něj je to obyčejný pohůnek, kulaka, podpindostník. Ty mechanismy byly vytvořeny jedním z prvků toho státního převratu. Té základny, kterou proto vytvářeli, bylo to, že zahnali střední a drobný biznis do stínové zóny. Medvěděv to udělal schválně, aby se vytvořila výbušná vlna k provedení státního převratu. Ale to je jen Rusko. V USA americká státní elita také klade globalistům zuřivý odpor. A u nás také, mimochodem. A když se objevila ta možnost využít koronaviru ke svržení Trumpa a znovu navrácení řízení k původním principům Pax Americana s pomocí koronaviru, tak tu věc začali samozřejmě využívat. A není náhoda, že ke vzplanutí epidemie koronaviru došlo právě v těch státech, kde má silné pozice státní elita USA, kde toho globalisté moc nenadělají. Takto vznikla situace, která ohrožuje budoucí zvolení člověka globalistů prezidentem USA. Vidíte, že se tady Valerij Pjakin shoduje s Igorem Panarinem, jehož analýzu jsme četli odpoledne. Jen si to vezměte, Sanders na to vůbec nemá, ten už byl v minulých volbách na hraně selhání, na hraně svých možností a nyní už nemá žádnou šanci. Ze všech kandidátů zbývá jen Trump a globalisté si ho tam musí udržet, protože pokud si ho tam neudrží, tak se vše sesype na principu domina. A ztratit USA, které by se sesypaly na principu domina, znamená velký problém, protože USA jsou teď jediným centrem síly a svět stále ještě funguje v Pax Americana a do značné míry stojí na americkém dolaru. To by znamenalo neřiditelné procesy a to nejen v celém světě, ale také v USA. A v celém světě se globalistům jejich řízení začne hroutit, když se začne hroutit řízení ze strany USA. Ty mechanismy, které jsou přizpůsobeny starému systému, je třeba pomalu přenastavit a přenastavovat je v režimu, kdy se vše hroutí, není možné, potom by bylo nutné řízení budovat od základu a kdo by toho byl schopen. Mohou vzniknout určité regionální mezistátní aliance, které vstoupí do konfrontace s globálním prediktorem, který už tolik let, 3000 let, kráčí ke světové nadvládě. A proto si tam za každou cenu musí udržet Trumpa. Proto byl jako prezidentský protikandidát zvolen takový v uvozovkách mladý, v uvozovkách svěží protikandidát Biden, který přímo za pochodu zapomíná, co řekl a proč to vlastně řekl. A podívejme, i na Bidena už podali trestní oznámení, jak kdysi někde někoho sexuálně obtěžoval. Weinstein už byl za stejnou věc odsouzen a tam přece funguje precedentní právo, takže Trumpovi fakticky zcela začišťují politické pole. Ale jen vyčistit politické pole nestačí, je nutné voličům předhodit něco pozitivního. A co chcete voličům předložit pozitivního, když právě probíhá odpouštění té světové inflační bubliny? Vždyť jsou to právě Američané, kteří se nejvíce podílí na té inflační bublině. To právě u nich se ty deriváty rozmnožily v obrovském množství. Z té situace je třeba se nějak dostat, a to s využitím výslovně americké mentality. Takže to bude takové pozitivum, jakým se dříve stala Zlatá horečka, nebo Homestead Act, Abrahama Lincolna. Vidíte? Tam to je vaše země, vaše vlastnictví, na kterém dokážete vydělat peníze. Tam využijete své síly a stanou se z vás velcí boháči.
Amerika je přece stát rovných příležitostí, takže je třeba přijít s novou zemí, která by se dala využívat. A co je takovou zemí? Měsíc, nebo tedy Luna. Ta, která je lidstvu nedostupná na měsíci. Teď zainvestujeme do měsíčního programu, jsme přece Američané, to my jsme byli na měsíci. O tom divadle, jak Američané letěli na měsíc, většina samotných Američanů nemá ani potuchy. A tím nejčastějším argumentem, který se používá, je, že kdyby Američané tehdy na měsíc neletěli, tak by to SSSR, jejich ideologický protivník, zcela určitě využil. Jenže je to tak, že právě tímto sovětskou partajní nomenklaturu přesvědčili, že má globalisty v hrsti, díky tomu, že má reálné důkazy o tom, že Američané na měsíci nebyli. A co, využili snad ty důkazy? Pomohlo jim to k tomu, aby usedli za jeden stůl s pány světa? Samozřejmě, že ne. Protože nestačí mít něco v ruce, je také nutné umět to použít. No a ve výsledku je teď sám SSSR tím největším důkazem, že prý Američané byli na měsíci. Fyzika sice dokazuje, že tam Američané být nemohli. Pamatujete, jak řekli Američanům? No dobrá, když jste tam tedy byli, tak jste byli vystaveni určitému záření, takže je možné prozkoumat ten film, který byl na měsíci, udělat jeho spektrální analýzu a to bude konkrétní důkaz toho, že jste na měsíci byli. Ať nám NASA poskytne ten film. V NASA říkají, to není žádný problém, tak pro něj pojďme. A když tam přijdou, no to snad ne, sklad je prázdný. Ještě včera to tady bylo. Kam to všechno zmizelo, ty kilometry filmu, to nevíme. A všichni, no jo, co se dá dělat? Nepovedlo se to tedy dokázat, vždyť kdo může NASA co vyčítat, včera tam ten film byl a dnes není. NASA za to nemůže, že ten film zmizel a takové výmysly tam prosvítají všude. Částečně je možné se o tom dočíst v první knize o světě křivých zrcadel. Jejíž součástí je práce Západ a SSSR, jak ve skutečnosti probíhala studená válka. Takže tu je zajímavý směr, kterým se můžeme vydat. Když se teď bude rozvíjet kosmos, vesmírné technologie, tak na to tu přece máme akcie. Elon Musk je přece naším praporem. Máme kam investovat své peníze, nakupujme akcie a bohatněme. To znamená nové pole činnosti a dál je to ještě lepší. Proč je ten koronavirus čínský? Přece proto, že přišel z Číny, z Wuhanu. A když přišel od nich, tak si pojďme těch 20 bilionů celý státní dluh USA nechat zaplatit Čínou. Vždyť ta nákaza přišla od nich. Voliči se na to dívají a říkají si, hleďme, jaký je kabrňák ten náš prezident. Ten umí hájit naše zájmy. Jen se podívejte, jak všem dává zabrat. Čínu nejednou přitlačil v obchodní válce. Všichni říkali, že tohle nemůže, tamto nemůže a on bez ohledu na to, bez pardonu, jedná Kim Jong-un nazmáčknul Japonsko, Evropu, ten dá zabrat, komu si jen vzpomene. Jen si to představ, vždyť už jednou to Číně ukázal, tak proč by si to nezopakoval? A když ho znovu nezvolíme, tak co si počneme? Kdo nám zaplatí naše ztráty, na čem budeme bohatnout? Ne, musíme zase zvolit Trumpa. A on potom ve funkci prezidenta Čínu podusí a hotovo. A Amerika bude zase first. America great again. Amerika především, Amerika bude znovu veliká. Jednoduchý, ale efektivní tah se zaměřením na volby. Je třeba nějak vysvětlovat ztráty a poskytovat nějakou tu světlou perspektivu. Ztráty jsou vysvětleny, perspektiva byla dána, hlasujeme pro Trumpa a ten potom zvítězí. Vždyť když nezvítězí, tak kdo jiný by to zvládnul? Jen se podívejte, jak s těmi v uvozovkách demokraty ve skutečnosti státní elitou USA Čína mávala. Nedokázali si s ní vůbec poradit.
Zatímco Trump, přece jste viděli, jak jim dává zabrat svou obchodní válkou, takže ta situace je taková. Dále je tu otázka od Alexandra, kterého zajímá, proč muselo Rusko v březnu vystoupit z dohody OPEC plus o snížení těžby ropy, když ve výsledku se v nové dohodě z 9. až 10. dubna zavazuje snížit těžbu ropy v ještě větším obsahu nebo míře. Současně klesl rubl vůči dolaru téměř o 30%, což vyvolává nespokojenost obyvatelstva. A to vše v období té takzvané karantény. Do toho ty materiální ztráty občanů, protože zachování platu zdaleka ne všude funguje. Získali jsme vůbec v té situaci s tou sníženou těžbou pro sebe nějaké plusy a v čem spočívají? Jen samé plusy. Je třeba si uvědomovat, já opakuji, že si všichni musí zapamatovat jednu jednoduchou věc. V tomto světě poté, kdy Sovětský svaz 5. ledna 1968 kapituloval, když podepsal tu dohodu s Lena Goldfields se SSSR, proměnilo v potravu bezdrojovou základnu Západu, na jejíž úkor musí být řešeny všechny světové procesy. Obyvatelstvo Ruska má vymřít a zanechat své přírodní zdroje Západu. To je bezvýhradný požadavek vůči Rusku. V souvislosti s tím je nutné bránit Rusku v jakýchkoliv krocích k získání suverenity a v první řadě je tím prostředkem provedení státního převratu. A kdo obnovuje Rusko? Kdo ho vede k suverenitě? Putin. Kdo stabilizoval situaci v Rusku? Putin. A proto tu jeho v uvozovkách stabilizaci dehonestujeme a budeme všem tvrdit, že Putina je třeba svrhnout. Všechny síly se teď spojily jen kvůli jedinému, aby svrhli Putina a ve státě vyvolali Majdan, aby se Rusko opět stalo pouhým surovinovým příběžkem Západu. Jakmile někdo vystupuje proti Putinovi, je tohle jeho cílem, ať už si to uvědomuje nebo ne. A pokud to nechápe, tak by měl alespoň chápat čínské přísloví o moudré opici, která se dívá na to, jak se dva lvy perou. Je třeba pomáhat. Jak to formuloval Truman, když začala velká vlastenecká válka? Řekl, musíme sledovat, jak kdo bude bojovat. Bude-li vyhrávat Rusko, pomůžeme Německu. Bude-li vyhrávat Německo, pomůžeme Rusku. Ať se mezi sebou vzájemně pobíjejí a my potom přijdeme k hotovému. Takže všechny síly v Rusku, i ty, co nemusí Putina, pokud jsou vlastenecké, alespoň v nějaké míře vlastenecké, tak jsou povinny pomáhat Putinovi, alespoň kvůli tomu, aby Putin vykrýval vnější útoky, a oni mohli tady uvnitř vytvořit systém řízení Ruska. A až by se Putin vyčerpal obranou Ruska, tak aby byli schopné převzít řízení v Rusku. Přece to nejsou idioti. Musí si uvědomovat, že pokud nyní silný protivník odrovná Putina, tak se potom ze všech svých sil vrhne na ně. Takže by mělo být v jejich zájmu maximálně vyčerpat protivníka, se kterým se následně střetnou. A pokud dnes pomohou silnějšímu, postaví se na jeho stranu a pomohou svrhnout Putina, tak zítra proti tomu silnějšímu sami nic nezmůžou. Co si to vyřídil s Putinem? Jednoduše vás potom převálcuje, vždyť vy nemáte systém řízení. Takže žádný vlastenec, který má alespoň kapku vlastenectví ve své duši, nemůže brojit proti Putinovi, protože vystupovat proti Putinovi znamená vystupovat proti Rusku. To je objektivní danost. Myslete na to čínské přísloví o moudré opici a dvou peroucích se lvech. Když už je tedy řeč o tom čistě prospěchářském přístupu. Takže aby se Rusko nestalo potravou, aby zachránilo své obyvatelstvo,
aby dokázalo realizovat své zájmy, musí se stát plnohodnotným subjektem globálního řízení. Putin k tomu kráčí krok za krokem. Co může udělat Putin v každém konkrétním případě? Získá-li globální subjektnost? Kromě uplatňování své osobní schopnosti řešit problémy, což už vedlo k tomu, že i bez toho, aby Rusko mělo k dispozici jakékoliv zdroje, když bylo jen tím paloukem, na kterém hýřili všichni ti rozkrádači v prvních letech 21. století. Třeba ten konflikt mezi Indií a Pákistánem tenkrát stál svět na hraně jaderné války. Hrozila katastrofa zničení civilizace na planetě Zemi. Putin přišel, promluvil si s nimi, vyřešil to. Jenže kromě svých schopností musí mít nějakou fyzickou náplň pro sílu své suverenity. A jaký cíl ve světě sleduje globální prediktor? Má zájem na přenosu centra koncentrace řízení z euroatlantického bloku do Číny a z euroazijského z Evropy do Íránu. A zatímco Čína je alespoň v nějaké míře připravená stát se centrem koncentrace řízení, tak Írán je na to zcela nepřipraven. A proč to s tím Íránem tak drhne? Protože americká státní elita si nepřála ustupovat a hrát na přihrávky, takže velice posílila ISIL, čímž vybudovala velmi mnoho překážek na cestě Íránu stát se CKŘ, centrem koncentrace řízení. A jednou z největších překážek je pro Írán vedoucí pozice Saúdské Arábie v islámském světě. Proto musí globální prediktor oslabit Saúdskou Arábii tak, aby to mohl využít Írán k dalšímu získávání pozic jako centrum koncentrace řízení. Putin to využil a navrhl v podstatě pro všechny přijatelná pravidla. Jenže americká státní elita přes svou periferii v Saúdské Arábii zase potřebovala oslabit Rusko, aby dále sloužilo jako surovinový přívěšek a nástroj, zdrojová základna pro americkou státní elitu. To ovšem nebylo v zájmu Ruska, takže z té dohody odstoupilo. A s vědomím, čeho to udělalo? Rusko odstoupilo od té dohody, takže přestalo platit omezení pro dodávky ropy. To mělo okamžitě negativní dopad na dvě věci. Ta první absolutně vyhovuje globalistům. Saúdská Arábie už má reálně problémy s objemy dodávek, má s tím problémy. Nemůže konkurovat jiným státům, které mohou zvyšovat objemy těžby. Takže jakmile se zruší omezení, Saúdská Arábie bude natolik tratit kvůli ceně ropy, že nebude schopná udržovat svou infrastrukturu. Velmi mnoho jejich ropných zdrojů je vázáno na výrobu elektrické energie, ocelování je prováděno s pomocí ropných produktů a mnoho dalšího. Saúdská Arábie zajišťuje svou ekonomiku díky této ropě a ještě je i potřebná podpora zvnějšku a ona není schopná zvyšovat objemy těžby, což by vedlo k sesypání její ekonomiky. Zatímco uvnitř ještě mohou něco vyřešit, tak ve vnějším světě nejsou schopni zajistit svůj rozpočet bez vysokých cen za ropu, což je problém. A Íránu se tak otevírá cesta stát se CKŘ. Jakmile má Saúdská Arábie problémy, Írán posiluje. To je v zájmu globálního prediktora, ale je tu i druhá složka, ta takzvaná břidličná ropa USA, která se tak stává absolutně nekonkurenceschopnou, což znamená pro globalisty další hlavobol v USA. K Rusku žádné výhrady mít nemohou. Přece jste chtěli, abychom zmáčkli Saúdskou Arábii, tak jsme to udělali. A vy teď máte problémy v USA, tak se pánové pojďme se dohodnout. Ano, my chápeme, že v mnohém je naše ekonomika řízena zvnějšku,
A my nemůžeme moc přeprofilovat těžbu, ale je zcela přeprofilovatelná v rámci těžby ropy. To snižování objemů se týká vnějších dodávek ropy, ale ne těch vnitřních. Ta vnitřní těžba je již vymezena předchozími dohodami. A my jsme připraveni vrátit se k těmto pravidlům, ale za jiných podmínek. Takže Putin fakticky, aniž by musel něco udělat, zvýšil úroveň suverenity. Úroveň nezávislosti, úroveň subjektnosti Ruska, přičemž několikanásobně. Trump v jednom dni volal Putinovi dvakrát. A co se týká různých kurzů, tak to hrálo roli pouze tehdy, když centrální banka s využitím vysokých kurzů umožňovala odtok ruských zdrojů zařezané papírky za dolary, a to teď nesmí. Nedělá to. To je opět ukazatel míry suverenity, takže tento manévr bylo zapotřebí provést kvůli navýšení vyjednávacích pozic Putina na všech státních úrovních. Teď už si ani USA nedovolí tak vyskakovat na Rusko. O arabském světě pod vedením Saúdské Arábie ani nemluvě, ti budou velmi dobře vědět, že jakmile se o něco pokusí, Rusko je potrestá. Protože Rusko má v čele gasudára Putina, který za svůj stát uplatňuje nezávislou suverénní politiku a brání Rusko především těmito kataklizmaty. Další dvě otázky jsou na stejné téma, proto je přečtu najednou od Alexandra a Dmitrie. Valerii Viktoroviči, ve státě na úrovni běžné komunikace mezi lidmi pozoruji, že ze strany lidí a obzvláště těch z malého biznesu vzrůstá negativum vůči Putinovi. Já často nechápu jeho kroky, ale také vidím, že nikdy nedělá nic jen tak. Jeho kroky vždy směřují k posílení našeho státu a na jeho přežití. Vysvětlete prosím, jaký je rozdíl v objemu pomoci svým vlastním občanům ze strany USA, Německa a u nás. Média nás bombardují informacemi, jací jsou oni chlapíci a jak neschopný stát jsme my, když náš stát nevyhlašuje karanténu, force majeure a tak dále. Proč bychom u nás nemohli vyhlásit force majeure a minimalizovat tak ztráty? A prosím vnést světlo do té laviny informací o budoucí ekonomické situaci v našem státě, protože je na to mnoho různých názorů a pravdy se dobrat je těžké. Mnozí analytici mluví o nadcházející inflaci dolaru, která vyvolá hyperinflaci všech ostatních měn. A někteří prohlašují, že Rusko bude v mnohém jen vnějším pozorovatelem, kterého se to moc nedotkne. Chtělo by se tomu věřit, když se v posledních letech náš stát, obzvláště po zavedení sankcí, zbavoval závislosti na dolaru a dokázal získat alespoň nějakou suverenitu. Tak co se stane s naší národní měnou? Bude s ní to, co s ní provedeme sami, my všichni dohromady. Nakolik budeme chápat, co se děje a podporovat kroky podnikané gasudárem. Takže co se děje? Pokud si někdo myslí, že Rusku se povede zůstat stranou, tak z toho nic nebude. Svět je globalizovaný. Těch zdrojů ve světě zůstalo velmi málo a většina z nich se nachází v Rusku. Západní svět nikde za rohem nic jiného nemá. Takže aby mohli pokračovat ve svém modelu ekonomiky, ve svém modelu řízení, musí rozšiřovat vykrádání Ruska. Ti podpindosníci, kteří se nyní pokoušejí provést státní převrat na základě těch opatření k odvrácení té epidemie a účast v tom divadle je pro všechny přísně povinná. Když jsem viděl, jak Putin odjel do komunarky, tak jsem hned řekl, teď můžeme očekávat, že primář onemocní. Načiž se mě zeptali, a čím, koronavirem? Já na to, ano, jen to nebude ten, jak on se... Ne, bude to COVID-19, jenže ne ten opravdový, ale ten politický. Že ta nemoc nebude vyvolána zdravotním stavem, ale politikou. Protože já si umím představit, jak se na něj hned vrhli, že musí onemocnět.
Takže Rusko v jakýchkoliv plánech, ať už se jedná o plány státní elity nebo o plány globalistů, má být jen zdrojovou základnou. Obyvatelstvo Ruska musí být zlikvidováno. Ekonomika Ruska a v mnohém i politické řízení Ruska je ovládána z nadnárodní úrovně. A nyní s využitím těch opatření na zabránění šíření pandemie koronaviru, toho COVID-19, Putin realizuje kroky k upevnění státu a jeho suverenity. Ale znovu opakuji, že je ruská ekonomika v mnohém řízena zvnějšku. A proto také mnohé mechanismy Putin uplatnit nemůže. My nyní o těchto mechanismech mluvit nebudeme. To jsou velice závažné věci, je zbytečné na ně zaměřovat pozornost. Ale Putin dělá všechno, co jen je vůbec možné, aby zachoval drobný a střední biznis, který, znovu zdůrazňuji, podpindosníci, ta vláda v čele s Medvěděvem cíleně zaháněla do rizikové stínové zóny. Dělali to zcela cílevědomě, aby je proměnili v tu svalovou hmotu, která by měla vyjít na Majdan. Já myslím, vážení přátelé, že u nás je to úplně totéž. Úplně totéž. Samozřejmě v daleko menším měřítku, ale ta samá situace, co se týká sektoru malého a středního podnikání. Pokračujeme. Je to velice složitá akce, kterou Putin musí realizovat, ale znovu opakuji, že Putin... Víte, mě tu někteří konceptuálové zavalili zprávami. Tady je seznam toho, co dělají na západě pro záchranu svého drobného a středního biznisu. Kam se hrabe Putin? Já si ten seznam přečetl, správně jsi to zaznamenal, ale pochopil jsi vůbec, co jsi napsal? Pokud bys to pochopil, tak bys to takto nenapsal, jenže když neznáš koncepci, neznáš DVTR, tak tím odhalíš vše, co nevíš. Vždyť oč jde? Máme tu dva řídící přístupy, tak zaprvé tu máme světovou krizi. Už se mluví o tom, že škody na světové ekonomice již činí řádově 5 bilionů dolarů. To znamená, že ta světová inflační bublina je upouštěna. A co myslíte, je-li cílem upustit světovou inflační bublinu, tak ji budou z druhé strany znovu nafukovat, nebo co? Aby ta inflace vzrůstala znovu? A proč tedy rozehráli to divadélko? Mám na mysli z ekonomického hlediska, nemluvím teď o jeho politických cílech. Když se podíváme, kde se v jakém okruhu co děje, světová inflační bublina, tedy nahromadění těch virtuálních peněz, je upouštěno a zlepšuje se tak operativnost řízení světové ekonomiky. Všechny makroekonomické procesy se určitým způsobem vyvažují, výkonnost ekonomiky globální úrovně, státních a nadnárodních korporací. A co se děje na západě? To první a nejdůležitější, co je třeba si uvědomovat, je to, že peníze jsou maximálně zobecněnou informací o oběhu zboží. Takže jsou-li do ekonomiky vypuštěny peníze nezajištěné prací, službami, zdroji, výrobou zboží, vede to k hyperinflaci a ke zhroucení ekonomiky přesně toho sektoru, kam jsou peníze tímto způsobem vnášeny. Já znovu opakuji, že jediný, kdo v tomto ohledu postupuje rozumně, je Putin. A co teď dělá Západ, což pak Výmarská republika není pro nikoho ukazatelem? Což pak už jste zapomněli na existující příklady z ekonomiky? Já říkám, že když takto uvažují lidé, kteří neznají koncepci, tak je to jedna věc. Ale když si člověk činí nárok na to, že zná koncepci a takové banální věci neví, vždyť ekonomové, kteří to sledují, jsou zhrozeni. Na internetu je plno ekonomicky rozumných článků o tom, kam povede taková západní
pomoc drobnému a střednímu biznesu. Oni na to už poukazují. Ano, oni neznají řízení, ale znají ty mechanismy, vědí, že peníze jsou maximálně zobecněnou informací o oběhu zboží a co musí doprovázet tisk peněz. Pokud nemáte spotřebitele, například máte restauraci, oni vám pomohou, ale vy nebudete mít hosty, tak kam to povede? K zachování biznisu nebo k pokusu zajistit podnikatele s vyvedením peněz? Takže ta situace je v podstatě jedna a pokud správně chápeme, co se děje, tak jednáme správně. Pokud je nechápeme správně, tak ani naše kroky nejsou správné. Opakuji, že úkol globálního řízení, nadnárodního řízení zosobněného americkou státní elitou je jen jeden – zlikvidovat Rusko. Variantou je buď snížení obyvatelstva díky použití biologické zbraně a jeho náhrada jiným obyvatelstvem nebo provedení státního převratu v podobě Majdanu, zhroucení a sesypání úplně všeho. A kdo si to především v takovém případě odnese? Právě ten drobný a střední biznis, kterého podpindosníci vytlačili na okraj. Ano, bude to teď velice těžké, ale Gasudar to řekl dobře, lidi. Když to teď vydržíte, když to ustojíte, tak se vám otevřou perspektivy rozvoje, velice dobrého rozvoje. Já myslím, vážení přátelé, že něco podobného by mělo zaznít i u nás. Je naprosto jasné, že malé a střední podnikání nemá téměř žádnou podporu. A na druhou stranu je pravda to, o čem hovořil Valery Viktorovič, ale někdo by měl asi přece jenom nalít trošku čistšího vína lidem tady u nás, podobně jako to zřejmě udělal Vladimír Vladimirovič Putin. Lidé stále čekají, že se to změní během, já nevím, 14 dnů, měsíce. Vůbec nemají ponětí o tom, že to může trvat daleko a daleko déle. A zároveň jim nikdo neřekl, aby se postarali co nejvíce oni sami, že je potřeba to vydržet. Všichni čekají, co udělá stát a on toho mnoho neudělá, protože na to nemá. To je jenom na okraj, pokračujeme, už jsme u konce. Jenže pochopit tohle všechno, už nejednou jsem mluvil o tom, že to všechno je možné pochopit jen v případě, že rozumíte tomu, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy, jak jsou řízeny státy a takové znalosti naleznete jen v jednom zdroji, v koncepci sociální bezpečnosti. Člověk, který si osvojil tyto znalosti, se stává konceptuálně mocným subjektem a dokáže ubránit zájmy své i své rodiny. Tato otázka ukazuje, že každý musí uvědoměle na svém místě manévrovat, protože nikdo jiný za něj tento úkol nevyřeší. Situace každého člověka je unikátní i svou tíživostí. Musíte manévrovat, ale přitom rozumět i nadřazeným procesům, v jejichž rámci se pohybujete, aby vás nepotopila řídící se vlna ani loď, kterou něco převrátilo. Tak taková je to situace. To byla poslední otázka. Už jsme se dostali k tomu, že je nutné vědět, jak jsou řízeny státy. Mimochodem právě v knize o světě křivých zrcadel 2 je ta práce o státě publikovaná v papírové podobě. Musíte studovat práce vnitřního prediktoru SSSR zveřejněné do června 2018. Teď právě máte čas sednout si k těmto učebnicím zapřemýšlet, podívat se ze strany na probíhající procesy, když vám v tom obvyklý životní schon nebrání. Nyní je přesně doba pro sebevzdělávání. Studujte KSB, její složku DVTR. Stávejte se konceptuálně mocnými, braňte zájmy své i své rodiny. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. Já vám děkuji, vážení a milí posluchači, za pozornost, Valerii Viktoroviči za pořad a paní Ireně Anery za překlad a přeji všem krásný večer.